dostane Lukman Gilmore a tak trojstřídání v barvách. Vyrážel, Baník ale zpátky u míče a ještě to zkusí během tohoto útoku. No ale zlomit. Po chvíli to domácí musí odinoval. Jiří Klíma to tak moc chtěl. Vist rozhodčího, no ale ono se furt hraje. A mezi tím chtěli hosté střídat. Už se tam dostal k kulící čáře s 88. hostující kapitán Zirian Margarian. A chtěl střídat, ale přece jenom 5-0. Skóre, které je necelých 7 minut před koncem řádné hrace. S takovou nadějí na to, aby z toho byl postup. A to ke vší úctě k soupeři. Ale nepodařilo se mu přehodit mladého arménského brankáře. Už to nebudou žádné velké kejkle než arménský tým. Na rozdíl od prvního ligového kola, ve kterém to na Bohemce